Zdraví vás Mádru dalšího pokračování Far Cry 5, konkrétně jeho prvního DLCčka Hours of Darkness. Máme tady misi, kdy musíme osvobodit frajera ještě dřív, než ho tady zežere krokodýl. No, uvidíme, jestli se nám to povede, každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení. A tam též vkládám odkazy na nová videjka. No, tak nevím, jestli jsem to říkal, možná jsem byl trochu zabraný a tak je tam odkaz na stream. Jau, aj, to bolí. Mačkat A. Jo, přesně. To je pocit, když zlomíte krokodýlovi vás. Úžasný. Tak, kde je frajer? Tady dole? Jak k němu? Jak se k němu mám dostat? Aha, ona je tady děura, tak to jo. Musím rychle, než... To si píše, mi pomůžeš. Tak doufám, že mi chlapec teďka dá nějaké informace, které potřebuju k tomu, abych zase trošičku víc prozkoumal tady to okolí. Dobře, most ve skalách, vypálená vesnice. Co je toto? Dva pick-upy, jo? No, půjdeme tady asi po nějakým dalším generálovi. Nic jiného mi nezbývá. Já jsem si říkal, co to tady je za hluka. On je to vodopád. Jo, vypálená vesnice, fajn. Což o to, tu já nepotřebuju, ale já potřebuju spíš... ty protiletadlovky někde najít. To je teďka osy na vzadku pro mě. Máme nějakou společnost, já bych neřekl. Oh. Fajn, ještě čtvrtýho a je to. A je to. Hlavně si to neskazit. Ach jo, to je ocas, on střílel z primární zbraně, no tak. Teď udělali docela slušný bordel a... já se obávám toho, že... že mě teďka jako navštíví od někud. Odkudkoliv a to se mi nebude líbit. Dobrý, nestihli mi zebrat moje bonusy, takže jsou celkem v klidu. A tady je rybářská vesnice, aj, kde pak, počká, kde pak, teď jsou zmatel. K sakru, no to je teda pořádnej kus. To nebylo vůbec vidět a... lov na křupaná. Jo. Ty krása, tady jsou tři. Tady jsou tři mise v jednom. Olala. Tak, pořádně to tady prozkoumat, to je důležitý, protože... pokud to poseru, tak za prvý, zabijou mi kámoša. Přijdu o perky,
jsou tady dva poplachy. Ne, jeden, sorry. Ne, dva, říkám to dobře. Tak, zkusíme jít pod vodu, nevím, jestli mi to pomůže, jestli jsem si to nepohnojil. No je blbý, že je tady aj velitel, no. Mě by se tady tak hodila snajperka s tlumičem, to by bylo úžasný úplně. Zkusím jít nahoru. Třeba tady bude, ale silně pochybuju. Oh, ty krásou, ona tady je. Oh, oh, oh. Dámy a pánové, teďka začne pravý zlo. Nádhera. Já jsem si říkal, že by v téhle hře nebyla snajperka s tlumičem, to by nebylo ani možný. Hlavně, ať mi nezabijou zajatce. Dobrý, je to v cajku. A je to bez poplachu, ale... Objevili mě. Jo, ještě tam někdo běžel. Sakra, to je ten velitel, ten mi nesmí zdrhnout. Python 2-5, an enemy camp is located and neutralized. Kam běží ten opičák? Tak sakra, do nějakého auta. Tak ten mi utek. To je blbý. Já si ho najdu. Ten mi neuteče. Jako uniká, ale... Rychle osvobodím frajera tady. Nádhera. Vemem si tady nějaký informace. I have specialist Boyd with me. He's free. Firebase Echo, we copy your transmission, Python 2-5. That's great news. Ty krásu, on je tady? Odvaha! Python 2-5, I have eliminated an NVA commander. Proč by ne? No a tady bylo RPGčko, nádhera. Který si teda vezmu místo klasického kalacha, protože za prvý na obyčejný vojáky teď budu mít obyčejnou pistolku. Snajperku mám taky tichou na dálku, jako co víc si přát. To já si myslím, že tohle mi stačí. Já nepotřebuju nic jiného k životu. Tak, škoda, že nemůžu trošičku víc modulovat ty zbraně, no. Jako líbilo by se mi to. O tom žádná. Dobře, co teď konc? Vypálená vesnice tady nahoře a nic jiného tady není. To jako vážně? Tady je něco. Tady je něco a já bych mohl vzít vlastně pick-upa toho, v kterým přijel tady ten frajer a... Dopravit se pomocí je? Pomocí toho auta, že jo? Teda pokud ho teď neutopím. Risknu to. Sakra, to je rychlost. Wow!
No já myslím, že zase nebudu dělat takovej hluk. Semka nahoru. Tady jsou ty protiletadlový kanóny, no jo. To mě mohlo napadnout. Ono to tady vlastně bude vidět. Trošičku aj na té mapě. Oh. Vlevo máme nějaký frajery. No tak, zařvi. No, výborně. Tak jo. Máme tři perky, ale ten nejdůležitější nemá. A to je Wallhack. Potřebuji rychle rýpnout nějakýho frajera. Wow. Ty krásu, tady jich je. Tak, to je ono. Šel mi se o to postaraj. To není dobrý. No jo, přišli na mě, to je blbý. Ale ještě jsem nepřišel o svý bonusy, takže je to dobrý. Zatím je to v klidu. Vida. A je to. Teď už jenom sejmou ty kanóny a jsme vysmátli. Ta sniperka je luxusní, ona má strašně moc nábojů a wow. Jo, na to budu potřebovat ty výbušniny, granáty to je málo. To znamená, dálko je odpalovaná. Nemůžu za to, že tam seš. Já vím, že tě to bolí, tak tam nestůj. Hey guys, scratch one AA gun. Ak sakru, požár, to není dobrý. Požár to tady může trošičku zkomplikovat, o tom žádná. Ale nálety už máme, což je fajn. Takže co teď? Teď se můžeme v klidu vydat do vypálené vesnice. Chýše. U řeky. No popravdě. Co tam má bejt? No když tam je nějaká mise, tak tam musím jít. To mi řekne, že bych tady nebyl. Hlídaný most, aha, zapalováč, pěkný, no. Abych to viděl na ten pick-up asi. Abych to viděl na to, že mu ten pick-up a dojedu si. Že on valí fakt jako hodně rychle a... Proč by taky ne? Když tady je možnost ho využít, tak...
Tak jo, tady máme ještě jednoho fešáka. Ukaž se. Jo, on ho zvednul. To není dobrý. Teď už by měli být všichni dole. Tak, a tady máme... Wow. Wow, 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 wow. Ukaž se, dělej. Ty bro, takhle přes auto se musí mulil. No, tak to je nádhera. Čekaj, kde je ten padák? Havarovaný americký pilot je na blízku. To je krásný. Jo, tady je padák a už vidím i pilota. Zapalovač máme, takže vememe trak. Tohle není dobrý. Tak jo, uděláme tady trošku bordel. Tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Jsou docela křivej. Tak jo, chlapci se o ně postarali, což je fajn, ale je to bída, je to bída. Musíme se odsaď rychle dostat. A já potřebuji sem do té chýše. Ono mi to tady ukazuje, kudy mám jet, ale oh, možná tam pojedu takhle po té cestě. Ne, vemem to džunglí. No, tak taky možná prej ne, hele. Tak, pojďte, fréři. No, tohle bychom měli. 70 metrů, to už dojdeme asi pěšky, protože mi nic jiného nezbývá. Aha, tady jsou informace, no tak to pak jo, no. Poslední slova. Škoda. Snajperka, ale bez tlumiče. Ne, díky. No nic, tak teďkon zase vezmeme trak a pokusíme se dostat někam jinam. A to vypálená vesnice, hlídaný most. Půjdeme do té vesnice asi. Tady už to začíná být docela ostrý, protože se na vás fréři se sypou vždycky. Vždycky se na vás sesypou ze všech stran. Dobře. Už máme zase dva perky. A víc bych to neřešil. Víc už bych řešil jenom to, jak se dostanu... na požadované místo. Jo, tohle je trošku jiný žrádlo. Tohle je hodně jiný žrádlo.
tohle není dobrý. Pane, jednoho frajera jsem přejel. Vypálená vesnice. Otázka je, jak moc je vypálená. A jestli si tady dá něco užitečného získat. Nějaký nesmrtelnej, ne, tyjo frajer. Dobrá. Ulala, heleme se, tady jsou nějaký tunely. Dobře, rozlítem se tady daleko hledem. Ohohoho, dobře. Tak jo. Máme tady zase nějakou další jejich noru. Takže můžeme pomaloučku, polehoučku postupovat. Sice nevím, k čemu mi to bude, ale... Jo, pač tady jsou informace a ty jsou důležitý. Super. Zjistili jsme něco? Úplný kulový. Je, tady je tlampáč, do pytle, jak jsem ho mohl minout? Co jsem mu tady musel slyšet, když jsem tam byl? To je divný. Tyjo, frajer mi zebral auto, no tak to jsi neměl dělat. To byla chyba. To byla osudová chyba pro tebe. No, co tady máme? Další náboje. Jo, snajperka s tlumičem. Ale tu už mám, takže žádný stres. Plus nějaké to doplnění munice a podobně. Nějaká mučírna. Je, kytara. Ta už hrát nebude. No dobrý, já myslím, že odsaď vypadnem. Tady už není co řešit. O la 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 la, vrtulník, jo. Sakru, on je zahlí tady okýnkem. No jo, už se tady na mě zbíhají, už se tady na mě zbíhají. O, hlavně nezařví. No, aspoň tady máme na výběr z hodně nákladňáků. Takže nějaký chňapnem a padáme odsaď. Rovnou se podíváme na tohlenc a... Pokusíme se dostat k těm tlampačům, no. Co mi zbývá? Musíme prostě tu propagandu... Musíme jí utnout típec, takže... tohle ne. Ty kráso, ale s tím autem je to naprosto luxusní záležitost. To jsou ty přesuny pohádka. Takhle nemusím běžet pomalu 3 až 5 minut, ale... Jedu pár vteřin, no pár vteřin, tak zhruba minutku asi. Ježišmarja, to je tak, když se mezi bambusovýma stromama seknete s nákladňákem.
To je pak docela průšvih. Ohohoho. To bude 100% nahoře. Takže vylezu hore. Jojo. Pápa. Tak. 5 z 8. To jde. No a heleme se, co pak tu máme tady. Hodně odolnej čokl, ale... Teď jsme se zase prozradili, takže musím vypadnout, než se na mě se sype celá džungle. No, by the way, co pak máme tady? Ježíš, tady je zapalováč, to ne. Ach jo, já na to mám fakt kliku. A tak nebudu furt lítat sem a tam, když už jsem takhle blízko, tak půjdu na ten hlídaný most. A pak se uvidí. No, zas nepoužívám ty nálety, který použiju teď konc. Tady na ten hlídaný most 100% udělám nějaký koberčák. Je to prostě prometu vpravo, vlevo, všude možně. Ještě tady někde jsou fréři, ale kde? Výborně, máme druhý point. Něco mi říká, že on tady nebude sám. A tak možná byl. Jeden zemře. Oh. Tak, super. Máme to tam komplet, pro jistotu to zkontrolujeme. Je to v cajku. Tak, pořádně to tam vybombí. Oh yeah. Tak se mi to líbí. Tak to mám rád. Nějaký ten menší požár tam a... A je vyřízeno. Pokud se tady nějaký opičák objeví, tak ou. Oh. Tak ho sejmem. Wow, on je tady ještě jeden. Wow, vedle. To není dobrý. Ježišmarja, tady netrefím jednoho opičáka. To není možný. No, konečně. Tak, co pak máme tady? Samý ptákoviny, světlo nám tady nesvítí. Že jsme to tady rozbombili úplně na cimpr-camper. Dobře, tady je frajer dole. Ten taky. Toho jsme taky sejmuli. Já myslím, že snad bude mít klid, ale vzhledem k tomu, že to tady bylo vybombený, tak oni sem budou nabíhat furt a furt a furt. Takže tady je zapalovač, tady je pick-up. Vemem si pick-up a jedem si pro zapalovač. To bude náš plán teď konc. Wow. Nikam nejedeš. Zapomeň. Obrněné vozítko je moje. Ty
ty krásu, to ani nevím, jak jsem ho sejmul. Vzdušný úder není k dispozici. A to jako proč? Ne, tak to já vím proč, ale... Otázka je, kde... Kde se nachází... ta daná překážka. Aj, já to utopím. A tak ne. To je dobře. Ale spíš to nabourám do prvního zátarasu, který objevím. Super. Dobrý. Frajeři mě neodhalili, což je důležitý. Takže pokračujeme dál v cestě. Tak, tady to asi nepůjde. Ho, tady je to dobře vybombený. Tady je to velmi dobře vybombený. Spálený na uhel, je, hezky se mu cení zoubky tady. Oh, ty brjo, a zuby už nemá. Já jsem mu vystřelil zuby z huby. Oh. Tak to bych nečekal teda popravdě. Že tohle to půjde, já jsem si myslel, že to prostě jenom střelí do země. A já jsem mu jen udělal větší díru do hlavy. OK. Oh, k sakru. Dobře, čokl je dole. To je ta důležitější věc. Dobře, divočáky necháme taky bejt. Ještě teda zajistíme ten zapalovač a... Oh, co to tady mělo bejt? Rostliny, pokud seberete 3 rostliny, automaticky vyrobíte lékárničku, aha. Tak jo. To je dobrý zjištění. Takhle ke konci hry. Jo, tady ho máme. 6 z 8, no, někde se ještě budou válet 2 fešáci, já si myslím, že tady někde v té oblasti 100%. Tak jo, já si myslím, že pro dnešní díl to stačí. Pokračovat budeme příště, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování prvního DLCčka hodiny temnoty z Far Cry 5 se budu těšit. Čau.